Mementos are partly to blame. Of course, my disappointment in Eli Vance and Isaac Kleiner is far greater than my sorrow over your unfortunate choice of career path. In a way, I suppose you could not have done otherwise. Who knows what seeds of iconoclasm they planted when you were young and gullible, but while they certainly share a great part of the responsibility for the recent troubles, it is you alone who have chosen to act in such willful disregard for humanity's future. No jo, ty tvoje keci už mě trochu nebaví jako chlapče, jo. Mileš hovna, doktore Brenne, ty kulomete jeden. Ty vole. Zmeni! Ne, já jsem hodný, já jsem, no běž to, tady ty zmrdečí, ty úplně pryč. To jsou zvuky. Já se teďka přichází vlna vojáků, musím to vydržet, než mi přijede ten. Ty vole, běž ty do prdele, zmrdečci. Než přijede ten, jsem to sebral? Já jsem sebral počítač. Ježíš, zas vrtulníci. Teda zas, my tady dlouho už nebyli, ale stejně. Ani nemuseli, nestýskalo se mi po nich, fakt ne. Musím počkat, až mi přijede ten výtah, ty jo. Tak tady prostě musí na mě namrdat strašně moc nepřátel, že? A on, no ty musím něco máčknout, ještě někde zmáčknout a pak teprve to pojede, to ne, musím čekat, ne? Proto tady úplně zničím tady celý všechno. Co vy zmrtci? Vždyť se málem spadnul. Pohoda. Jo, takhle, já jsem se, že jde ze zhora, ze zdola teda. A já už jsem v ochranné atmosféře, na mě teďka nemůžete. No tak můžete, no. Tak. Prodlož takovou štrechu nahoru, jo. No, dobrý. No, už ho už odvolávají, už to nemá cenu, že jo, chlapci. Ani bez tak tady už čeho nebudu útočit, ne, to by bylo jen tak, že mi nechali takhle věci krásně nahoru bez boje. To není tak úplně jejich styl, no. Řekl bych. A to víš, že jo. To víš, že to tak bude. Ty vol, tam jich je, ale že tam jako je slušná čardáš. A už vystupuju. Ne, on to zaschod zastavilo, ne, abych si jako zabojoval, že jo. A já bych potřeboval asi doplnit zdraví, ne, jaký tak trošku. Řekl bych, a řekl jsem, takže moment. Jo, teď to asi, teď to už asi nelze, co? Kurňa, já umírám, počkej, tamhle je. Ne, já jsem taky Jarmil. Ach jo, jak to mě zase vypnou, že jo. Vemu si na ně kouličku, takhle. Vemu si na ně guliáš. Já on to vybuchne. Já se ani, no my tady se koukám furt guliáš, když dobře, že se ani však můžu vzít. Tak fajné, hele. Musím najít ten otvor, kde to teda bylo. Jo, tady už. No, výborný. To už tak výborný nebylo, teda no, 20 životů. Tak ho ti gratuluji, Gunster, si to máš fakt přehršel. Přehršel života. Jen tak, preventivně. Nevidím, tady. Je. Ježíši, nejde tak nahovno, že mám málo života, ale já musím prostě si teď povinně, až teď vybiju ty zmrdečky, si doplnit ty životy, nesmím tam vkročit do toho výtahu, nebo mi to zase odveze a... To já nechci ještě. No. Tak, ať mám plno. Na tyhle ty zmrdečky jako, dobrý, ty si voláme, tak. Musím teďka trochu vychytat, no. A mě to koukám fakt mrtně podobný, jenom jsem to hrál, tyjo, mi tady to něco úplně připomíná, jestli to... Bylo tady to v epizodě, ne, jedničce? Nebo dvojice a něco takového, ne, to spíš jedničce, ne, jak říkám, tam teď ty citadele, ne? Ale ukládám to tady takhle, o, teď jsem to neuložil moc, dobře, nevadí.
Protože mi to tady strašně takhle připomíná, dokonce tam myslím, že fakt to takhle bylo, než jsme jeli i tady tím výtahem podobně prostě. Ty vole, jsem to netrefil, já jsem Jarmil. Tak, dobrý. Jeď. Tak, to až tohle nahoře, jestli tady snad nikdo nebude takhle jako nějak oxidovat. Mít nenávist vůči mé osobě. Jo, tak ještě přece jen, jo. Tady mají jaký balkonky, jakoby no. Dobrý. To jsem rád, to jsem šťastný pán. Je tady mě takový zájem. Počkej, kde? Tamhle. Huku neviděl, ty jo. Dobrý. Se můžu přivolat strašně na velkou dálku, ty jo, na velkou vzdálenost. Už jsem skončili, no jdeme ještě nahoru, tu snad ne, jo, ještě jo. Ale znovu to tady uložím. Pro klidnou dušicu. Ježíš, to jsem takhle nechtěl, no. A cesta. Tell me, Dr. Freeman, if you can. You have destroyed so much. What is it exactly that you have created? Can you name even one thing? I thought not. Prosím tě, jo, já jsem sice tady jako nevytvořil žádnou věc, ale zachraňuj svět od takovéhle baklažana parazita hnusnýho, jako seš ty, vole. Ty brnouši. Kurvenecký zmrdečku. Staneš tě spíčku, za chvilku, jen počkej. Jestli tobě dostanu přes tyhle ty hordy, dej z těch tvých oveček, ty jo. Tak. Pěkný, pěkný. Trošku připomínající něco z jedničky. Tak a doplníme. Zdravíčko. Uložím. I have laid the foundation for humanity's survival. And not as we have narrowly defined ourselves, but as something greater than we could ever imagine. Something we can now only begin to glimpse. Já už taky něco tuším, já už taky něco tuším, vole, že tě vypnu brzy z mrdečku, snad. Typalo, že tam mají nějakých víc těch baklažánů vypadalo, ale... Jo, to můžu i takhle vzít, jo. A... Pan Strider, aha. Pana Stridera si asi nebudu moc odchytit, co, takhle. Fešně, ale to tady mám tady ty, ne? Tyhle ty převozníky, ty můžu pak tím simu toho Stridera, ne, třeba, účinně. Hele, tady mám zase... Pana sledovače. No pojď si. A tak pan Strider. Či to tady funguje? To může být jako štít? Či proč jsem přes to jako s tím nemohl jít? Nahulváta? To mi nepomohlo moc. Mě tady ještě ozářili, no. Dobrý. Já nemohu použít ty kule, ne? Se tady ještě takhle jenom uložíme, zase vidím snímky. Proč je nemám vidět? Nahrává se to vůbec? Dobrý, to jo, já jsem teďka splikařil, protože jsem neviděl ty snímky, nevím, proč jsem teďka neviděl, ale ty no. Jo, tak asi mu takhle budu ubírat, že jo. Super, nepodařilo, no nevadí. Mi to vystřelilo normálně z mrdeček, ty jo. Se rozčiluje z mrdeček, no, bum. Když právě on nejlepší, když po mě střílí, že jo, tak po něm to pojím hodit, on pak furt je na té stejné pozici, že jo. A je mrkev, výborně, ale já jsem taky mrkev skoro, počkej. A já to tady uložím. Tak jsem si to změnil na jinou klávesnici, ty, takže mi to taky nenapadlo dřív, že jo. Já se jen podívám rychle, stejně jsou životy, ale nejsou, co? Že budu muset stát teďka to přežít nějak, no tak uvidíme, když jako tam ještě jednou, no. 18 životů, jako já to třeba přežiju, že jo? Netvrdím, že ne.
A tamhle jsem si ničeho všiml, no, to je zase teď ta poletucha skurvenecká, no. Honč mírá, jak to je. Look, Gordon, look at what you are throwing away. Is it worth it? No jasně to stojí za to, ty zmrdečku, uničit tady tvoji práci. Tak, výborně, možná tady bylo zdraví. Musí tady být zdravíčko, úplně bych byl rád, kdyby tady to zdravíčko bylo. Musí tady být. Jo, je tady zdravíčko, výborně. Výborně, super, děkuji převelice, děkuji. Tak, děvkujeme, děvkujeme. Můžeme zase do převozníku. Tak jsem zase nemusel převážet teda, no. Já doufám. Jinak se tady zdrak asi není, jinak cesta. Možná, že tam v těch... Ne, asi není tady jinak cesta, není. Tam abych se nedostal těch dveří, je tady pode mnou stenách jako co, takže... Je to asi jediná cesta, takže... Ojojoj. Ahoj, kámo. Čujule. Spírat se jako... Tím moc nepomůže, no. Ty bude další, no, ty jo. No počkej, a to teďka bude horší, ne? Teďka mi to tady bude určitě dělat bordel, pískat všechno, ne? Sedím, že nemá nějaký opatření, teď ten zmrdeček, že nemá Bren. Počkej, mě teďka se zavezou k němu už, ne? Tyjo, co to bylo, tyjo? Wow, pěkný simulátor, to je jak na pouti simulátor. Oooo, co to kurva je? No do prdele, ajeje. Už letěj ty, už letěj na naše kámoše letěj už. No to město ne, takový vyobrazený ty jo. A černočerná tma. A už zase vidíme. Jako zajímavý konec. Taky sci-fi trošku i natahující, no ale tak budíš. Ne, jako je to dobrý. Možná se s tím zmrdečkem konečně střetnem, ty jo. Tu až do oblak, ne, ty jo. Jo, počkej, to je ono, jak jsem viděl ze země, víš, vlastně. Ze zdola, jak jsem viděl, ne, tu úplně tu mrtě velkou věž, to je určitě ono, ne. Já právě nevím, jestli to ta citadela je, jenom není, on tam vlastně tam říkal ten týpek, že už jsme za zdí citadely, takže to bude asi citadela, ale je to pravděpodobně. Jako promiň, nevyznám se v tom. Tak, temná energie. O kurde. Ne. Moje gejteční zbraň. Kurde. I'll take him from here. Tak ne. Don't struggle, it's no use. Until you're where he wants you, there's nothing you can do. I'm sorry, Gordon. Carbon star, ancient satellites colonized by sentient Fuji, gas giants, inhabited by vast meteorological intelligences, worlds stretched thin across the membranes where the dimensions intersect. Impossible to describe with our limited vocabulary. What I've seen is also beyond words, Breen. Genocide. Indescribable evil. Good God. Well, if it isn't Gordon Freeman at last. What's this? I'll put it over there. You have my gratitude, Doctor. First you lead me straight to the doorstep of my oldest friend. And then you deliver yourself? If I'd known you were going to come straight up to my office, I wouldn't have bothered hunting you in the first place. Having both of you in my keeping ensures I can dictate the terms of any bargain I care to make with a combine. Dr. Breen, huh.
Wallace. Yes, Judith, what is it? The bargain we should be making is for Eli's life so he can continue his research. Thanks to you, we have everything we need in that regard. You're more than qualified to finish his research yourself. What neither you nor I can do is convince that rabble in the streets to give up their senseless struggle. Yet Eli refuses to speak the words that would save them all. Save them? For what? Eli, if you won't do the right thing for the good of all people, maybe you'll do it for one of them. Alex, honey... Dad! Gordon? No. God damn you, Breen, you let her go! That's all up to you, my old friend. Will you let your stubborn short-sightedness doom the entire species, or will you give your child the chance her mother never had? How dare you even mention her? Alex, my dear, you have your mother's eyes, but your father's stubborn nature. You haven't seen a bit of it yet. Really? Well, let's see how well it serves you on the far side of a combine portal. Go ahead, Breen. If that's the worst you can do, send us both through your portal. Oh, it's hardly the worst. But you might find that hard to believe once you get there. It isn't necessary. I agree. It's a total waste. Fortunately, the Resistance has shown it is willing to accept a new leader. And this one has proven to be a fine pawn for those who control him. No! Don't listen to him, Gordon! How about it, Dr. Freeman? Did you realize your contract was open to the highest bidder? Gordon would never make any kind of deal with you. I understand if you don't wish to discuss this in front of your friends. I'll send them on their way, and then we can talk openly. Don't struggle, honey. Dad, I'm so sorry. Alex, sweetheart. Judith, what do you think you're doing? We're doing what I could never do alone. We're stopping you. Yes. Guards, get in here. They know you betrayed them. They'll turn on you. Judith, Dr. Mossman, please. I'm sorry, Wallace. You're all out of time. Don't. Hurry! Dad, hang on! You fool! Watch out, he's gonna- No! Ty boho, to jsem nečekala, to. Dad! Oh, no, don't worry about me, honey. There's no time, Alex. He's on his way to the portal. You'll need this. Dr. Mossman, Judith, look after my father. Don't you worry. Dad, I'm not saying goodbye. Never. Come on, Gordon. Let's go. It's my girl. Dobře, takže jdeme teda za Brennusem. We haven't known each other very long, but I know you didn't have to do this. I had to rescue my father, but you... Well, thanks for coming after me. It's me you should be concerned. Hey, listen. I can still deliver. That's him. But not without your help. The portal destination is untenable. Surely you can set the relay elsewhere. There's no way I can survive in that environment. A host body? You must be joking. I can't possibly. There he is. Oh, all right. Damn it. That's what it takes. Just hurry. He's right behind me. Oh, shit. Honem, honem, Alex. Čeba, co to bylo? Ah, děkuju. The gravity gun. He doesn't have a clue, does he? I wonder where he's going. Oh my god. This is the Citadel's dark fusion reactor. It powers their tunneling entanglement device. We'll never have a chance like this again. We've got to stop Dr. Breen. To víme, že ho musíme zastavit. A jak? I can't shut it down. Looks like he's turned over control to the other side. You'll have to go into the core and do what you can. Get in the elevator and I'll let you in.